Jirkova zázračná medicína. Třetí epizoda, třetí kapitola. Napsal to Roald Dahl a čte vám to Martin Desmond. Přeji všem hezký poslech a jelikož si teďka nejsem jistý, jestli jsem na začátku přečetl tohle. A tady. Upozornění pro čtenáře nebo pro posluchače. Neskoušejte doma Jirkovu zázračnou medicínu vyrábět. Mohlo by to být nebezpečné. No, tak jsem to přečetl teď. A jinak napsal tuto knížku Roald Dahl, čte vám ji Martin Desmond, Jirkova zázračná medicína. A teďka budu číst třetí kapitolu. Jirka začíná vyrábět lék, takže hezký poslech. Jirka vzal z kredence obrovský kastrol a položil ho na stůl. Jirko, zavolal pronikavý hlas z vedlejšího pokoje. Co děláš? Nic, babi, zavolal. Nemysli si, že tě neslyším jenom proto, že jsi zavřel dveře. Rachotíš pán vemi. Já jenom v kuchyni uklízím, babi. A bylo ticho. Jirka vůbec nepochyboval o tom, jak bude svou famózní medicínu dělat. Nebude přece bláhově rozmýšlet, zda tam dá trochu toho či onoho. Docela jednoduše dá do toho všechno, co najde. Nebude tady žádné patlání, žádné váhání, žádné rozmýšlení, zda by něco mohlo tu ženskou rozhodit nebo ne. Pravidlo bude, cokoliv uvidím, ať už tekutého, práškového nebo mazlavého, šup s tím do hrnce. Nikdo předtím tak lék nikdy nevyráběl. Kdyby to ve skutečnosti babičku nevyléčilo, mohlo by to stejně mít nějaké vzrušující účinky. A obojí stojí za to. Jirka se rozhodl obejít různé místnosti a podívat se, co se kde nabízí. Půjde nejdřív do koupelny. Tady je vždycky spousta legračních věcí. Šel tedy nahoru, obrovský hrnec před sebou. V koupelně toužebně hleděl na známou a zapovězenou skříňku z léky, ale nepřiblížil se k ní. To byla jediná věc v celém domě, ke které měl zakázáno se přiblížit a dotknout. Upřímně to rodičům slíbil a nehodlal ten slib porušit. Uvnitř byly věci, jak mu bylo řečeno, které by doopravdy mohly člověka zabít, a i když měl v úmyslu to dát babce pěkně pocítit, opravdu nechtěl mít na svědomí mrtvolu. Jirka položil hrnec na zem a dal se do práce. Číslo 1 byla láhev s nápisem Vlasový šampon se zlatavým leskem. Vyprázdnil lahvičku do hrnce. To by jí mohlo pěkně promít a vyčistit žaludek, řekl. Vzal celou tubu zubní pasty a vytlačil z ní pěkně dlouhého červa. Možná, že jí to zesvětlí ty hrozný hnědý zuby, řekl si. Byla tu aerosolová plechovka holící superpěny, patřící jeho otci. Jirka si strašně rád hrál s aerosoly. Zmáčkl víčko a držel tak dlouho, až nic nezbylo. V obrovském hrnci vyrostla nádherná hora bílé pěny. Prsty vyprázdnil obsah kelímku s pleťovým krémem, obohaceným vitamíny. Přidal malou lahvičku rudého laku na nehty. Jestliže pasta její zuby nevyčistí, pak toto je namaluje na rudo jako růže. Našel další kelímek s krémem označený jako depilátor. Naneste si krém na nohy, říkalo se na štítku, a nechte 5 minut působit. Jirka to vyklepl do hrnce všechno. Byla tam láhev se žlutým obsahem. Dyžvortův známý lék na lupy. Šup to tam. Vzal tam cosi, co se jmenovalo Brilident na čištění zubní protézy. Byl to bílý prášek. Ten tam přijde taky. Našel další aerosolovou nádobu s tělovým deodorantem, který po celý den zaručeně odstraní nepříjemný tělesný pach. Toho by potřebovala hodně, říkal si Jirka, když stříkal obsah spreje do hrnce. Tekutý vosk, další přísada. Byla to veliká láhev a Jirka si nebyl ani trochu jistý, co to udělá, ale stejně to tam nalil. A když se pak rozhlédl po koupelně, bylo to tak asi všechno, co mohl použít. Na matčině toaletním stolku našel Jirka ještě jeden bezva sprej. Jmenovalo se to Úžasný účes. Lehce rozprašujte ve vzdálenosti 30 cm od vlasů. Všechno to vystříkal do hrnce. Fakt se mu líbilo stříkat sprej. Našel lahvičku parfému Květy tuřínu.
Smrdělo to jako starý sýr. Šup to tam. Přidal také velkou kulatou krabičku pudru. Jmenoval se Růžová fasáda. Nahoře ležela prsenka, kterou tam taky přihodil pro štěstí. Našel pár hrtěnek. Vytáhl ty mastné červené kousky z pouzdérek a přidal je do směsi. Ložnice už neměla co nabídnout a tak Jirka přinesl ten ohromný hrnec zase dolů a odkráčel do prádelny, kde byly police plné všelijakých věcí na udržování domácnosti. První, co z police sundal, byla velká krabice super bělícího prášku od automatické pračky. Špína zmizí jako zázrakem, tvrdilo se na obalu. Jirka nevěděl, jestli je babička automatická nebo ne, ale určitě je špinavá babka. Bude tedy lepší, když to tam dám všechno, říkal si, když vyprazňoval krabici. Potom vzal plechovku voskového leštidla na podlahu, které odstraní špínu a veškeré nečistoty a zanechá vše zásivě čisté. Jirka nabral tu oranžovou voskovou hmotu a vyklopil ji taky do hrnce. Teď přišla na řadu kulatá papírová krabice s práškem na psí blechy. Nenechávejte v blízkosti psího žrádla, stálo na štítku. Po požití by pes mohl explodovat. Fajn, napadlo Jirku, když prášek sypal do hrnce. Na polici našel krabičku se zobáním pro kanára. Potom možná i tenhle starý pták zaspívá, řekl si a vše vysypal k ostatnímu. Jako další Jirka prozkoumal krabici s čistícími potřebami na boty. Kartáče, hadry, plechovky, no, pomyslel si. Babičin lék je hnědý a tak i moje medicína musí být hnědá. Nebo bude mít podezření, že něco není v pořádku. Rozhodl se, že to obarví hnědým krémem na boty. Krabička, kterou si vybral, byla označena jako tmavohnědá. Skvělé, vybral obsah krabičky starou lžící a plesknul to do hrnce. Zamíchám to až potom. Na cestě zpět do kuchyně uviděl na kredenci láhev džinu. Babička měla džin moc ráda. Každý večer měla dovoleno dát si jen hlteček. A teď jí tedy potěší. Nalije tam celou láhev. A taky to udělal. V kuchyni postavil ohromný hrnec na stůl a šel ke skříni, která sloužila jako spižírna. Polici se prohýbali pod lahvemi a zavarzovacími sklenicemi všeho druhu. Vybral a vyprázdnil do hrnce jedno po druhém. Plechovku karikorsení, plechovku hořčičného semínka, láhev silně pálivé čili omáčky, plechovku pálivých papriček, láhev křenové omáčky. Tak, řekl si nahlas, to by mělo stačit. Jirko, ozval se skřihotavý hlas z vedlejšího pokoje. S kým to tam mluvíš? Co tam vyvádíš? Nic, babi, vůbec nic. Už si mám vzít lék? Ne, babi, máš ještě asi půl hodiny čas. No jen abys nezapomněl. Neboj, babi, slibuji, že nezapomenu, odpověděl Jirka.